Chlapi, no tak přestaňte blbnout. Mohli byste mi vrátit mou kombinézu? No. Steve. Trenku. Steve. Trenku. Steve. Trenku. Golf. Jdem na to. Bude nářez, jo! Promiňte, tohle není nemocnice. Lupeny? Ložený. Marsky? Ložený. Buráky? Solený. Ne, ne, dáš plnej pravej, pak to švihneš doleva, zatáhneš zpátečku. Moment, pánové, dovolíte, uhněte. No, bal se, odpal, vyzdí, táhl, padej, podpal, jasný? Začínám. Ber ho! Teď ho, vole, smáznu. A je tam! Pojeď ho. To byl úder! Hlavně, abyste míček naše. Neboj, vím kam pat. Přeju hezkou hru, hoši. Polipsi, kriple. Letí. Padá. Perfekt. Jde tam? Přímo na díru. Poslední trefa. Měl jsi pecha. No, teď jsi mě normálka utřel jak spocený v okno, to ti povím. Hej, taxi! Zastav! Počkej, brácho, dělá to libru 30. Polipsi, kriple. Zásah! Vedle! A je v prdeli. Lážo. Lážo. Máš ho? Mamo. Balada. Perfekt. Pivko? Jo. Světlý? Jo. To bude nářez. Jo. Jo. Je studený? Jako led. Po ním blém. To je matroš. Nejmín čtyřky, mohli bysme jí prubnout. Dáte si něco k jídlu? Jaký nářez, jo! Myslím, že v kuchyni by vám připravili studenou mísu. S čím by byla? Může být se sýrem? Jo, hlavně aby tam byl... Nářez, jo! Měj se. Taky. Saky. Paky. Promiňte, pojedeme už do té nemocnice? Jo, jistě. Na budíku už mám 145 liber 90. Můžeme vyrazit, zlato. Cestou se ještě zastavím na Kulečníku. Nevadí vám to? Nastupuje Pace, bere míč od nohy Dixnovi, obíhá jej dokola a už mu zbývá přejít přes poslední dva obránce. Zkouší to vlevo, zkouší to vpravo, nakonec proráží středem a před sebou má už jen Vinnieho Jonese. Promiňte, pane, byl byste tak laskav a odpověděl mi na několik otázek? Jo, dobře. Fajn. Jste sexuálně aktivní? Ano. Jsem pro vás já přitažlivý? Ne. Kdybyste se mnou šel do postele, jaké pozici byste dal přednost? Žádný. Za pokus to stálo. No.
Bydlím tam dobrých 5 let, ale stále mám pocit, že mi tam pořád něco schází. Máš to tam hrozně hezký. Co bys tam chtěla ještě předělávat? Už jim to řekneme? Ne, ne, ještě chvilku je nech bejt. Tak jo. Normane, no, nechtěl bys si s náhodou půjčit pero z mé náprsní kapsy? Ty gale, nechceš si půjčit kapesník? Mám jeden v kapsičce svýho saka. Jo, Simon, moc ti děkuju. No, děvčata, co pak říkáte mému saku? Je moc pěkné. Jo, bezva. Takže se vám to sako líbí? Jo, to už jsme říkali. A co to moje? Ano, líbí se vám taky? Tvoje sako taky. A co má jako být? Dobře, dobře, tak já vám to povím. My jsme si vyměnili saka, tohle je Gretová. A vy jste si toho nevšimli? No nic. Co říkáte mý kravatě? Vy jste si prohodili i kravaty? Jo. Tahle vůbec není moje. Vyměnili jste si ještě něco? Jo. Boty a přitom máme jiný čísla. Šíleně mě tlačí. No, my jsme si taky vyměnili pár věcí. Že jsme si toho nevšimli. Vyměnili jsme si informace o vašich žalostných výkonech v posteli. Bylo to docela zajímavý, pindíčku. Ty se moc nesměj, ležáku. A jestli si nedáte pozor, tak si vyměníme i milence. Jo, já bych mohl být příště tvůj pindík. A já zase tvůj malý ležák. Miláčku, to je nádher. Štípni mě, chci se ujistit, že se mi to nezdá. Znám něco, co bych rád naučil ženy celého světa. Tak poslouchejte a učte se jazyku lásky. Caesar sings a Frenchman needs to teach the language of love. Charm, good looks, a pound of tripe, and a pair of surgical gloves. When a woman's lips are close to mine, she smells my garlicky stench. And though her bliss, 'cause when we kiss, it's also very French. Ladies loves the garlic flair, just can't beat the savoir-faire. The lingering hand on the derriere, language of love. I'm a lover who loves lots of loving. Madly making love makes me love oh so much more. A lovely lady loves lots of long loving, and she sells seashells by the seashore. Ladies loves a Gallic flair, you just can't beat the savoir-faire. Another hand on the derriere, with the language of love. Ladies' knees, they just go weak, their hearts, they melt away. In an embrace, their hips displace when they hear a Frenchman say, Où est le chat? Où est le chat? Il est sur le tapis. Mon nez est très magnifique. Je suis un grenouille. I love to love the lady with lips so moist and pink. Her eyes meet across a crowded room and she gives me a wink.